Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení hosté. Já tady zastupuji Ministerstvo průmyslu a obchodu, protože jsem náměstkem a téma, o které mám mluvit, je, jak vypadá odborné vzdělávání a chtěl bych se s vámi podělit o pár poznatků a možná i nějakých opatření, které by bylo potřeba udělat pro to, aby se to pohnulo. Odborné vzdělávání samozřejmě už jako vzdělávání patří samozřejmě do kompetence Ministerstva školství. Na druhé straně jeho dopady toho, to znamená, jak to odborné vzdělání vypadá, respektive jak vypadají jeho absolventi, dopadá na pracovní trh a dopadá na naši ekonomiku, to znamená, že Ministerstvo průmyslu a obchodu se tím musí intenzivně zabývat. Ta současná situace je velmi neutěšená, asi tušíte, že na pracovním trhu v současné době chybí přes 300 tisíc lidí, zejména v odborných profesích, nejen tedy v odborných profesích, dneska už je to masovější záležitost, ale především v těch odborných profesích. Na druhou stranu stále přetrvává to, že zejména v těch odborných profesích my připravujeme studenty na povolání, která když přijdou po těch třeba 5 letech do praxe, tak nebudou existovat nebo se úplně změní. Bohužel v této záležitosti toho mnoho neděláme a když si platilo třeba, že říkalo se, řemeslo je zlaté dno a zkuste si dneska najít řemeslníka. Na druhou stranu se nám úspěšně daří snižovat nároky na maturitní zkoušky, tak abychom vyhověli prostě nějakým kritériím, ale ta poznámka o tom zlatém dnu, víte, že ty řemeslníci si opravdu skvěle vydělají a nejsou bohužel na trhu práce. Já tady budu hovořit spíš o nějakých věcech, které bychom mohli udělat, aniž bychom se dotýkali legislativní oblasti. Protože otevřít vysokoškolský nebo školský zákon, jak vím, ze své praxe z poslanecké sněmovny, jako když otevřete Pandořinu skřínku. A měnit školský systém znamená něco jako otáčet tankerem, takže ty výsledky se dostaví za 5 nebo 6 let. Ale nicméně je potřeba něco dělat a je potřeba to udělat právě už teď. Tak já budu mluvit o pár věcech, které můžeme udělat, aniž bychom museli měnit legislativu. Tak především máme daňové úlevy na to, když se někde provádí odborné vzdělávání, to znamená, když někdo udělá nějakou investici a zároveň na tom učí, tak má možnost uplatnit daňové slevy. Tyto daňové slevy bohužel jsou orientovány jenom na investiční záměry, to znamená, nejsou orientovány na to, aby se zaplatili ty učitelé, kteří by potom vlastně na těch investičních strojích nebo záležitostech pracovali. Takže to se dá asi snadno změnit. Další takový zajímavý jev je ten, že když někdo ukončí gymnázium, tak se objevují, a je to vidět tady třeba i v Hradeckém kraji, kde jsme dneska hosty, že se ti absolventi těch gymnázií snaží dobrat nějaké odborné praxe, to znamená zcela dobrovolně se vystavují tomu, že jdou na nějakou učňovskou školu nebo někam do podniku, aby získali prostě praxi a mohli ji potom nějakým způsobem využít. Asi by nebylo od věci takové studium podporovat a zakončit ho nějakým certifikátem a také i možná tu činnost, která je pracovní u těchto lidí, doprovázet nějakou motivací ve finanční oblasti. Víte, že se teď, nebo možná jste zaznamenali, aspoň ti, kteří pracujete ve školství, že se mění něco, čemu se říká rámcové vzdělávací programy. V té technické oblasti se to mnoho nehýbe a zakládat předměty, jako je technika, o čem se teď velmi mluví, by nemělo rozhodně skončit tím, že se budou naše děti učit sloukat ptačí budky. Ne, že by to bylo špatně, ale dneska jsme úplně někde jinde, máme 3D tiskárny a podobné záležitosti, takže by se to tam mělo v těch se objevit. Potom, protože to školství je výrazně decentralizováno v té oblasti základních, mateřských a středních škol, což ministru školství občas vadí, ale na druhou stranu to umožňuje výrazně možné aktivity těch jednotlivých zřizovatelů. Tady v Hradeckém kraji, a já jsem tady vidím paní náměstkyně Berdychovou, se nám podařilo v rámci krajských akčních plánů dát do středních škol 60 digitálních učeben. Tyhle učebny nejsou určeny na výuku zacházení s počítači, jsou určeny pro výuku biologie člověka, přírodovědy, matematiky, chemie a fyziky na základě materiálů, které byly připraveny Karlovou univerzitou. V Hradci Králové i díky tomu, že se nám podařilo tady úspěšně založit ten projekt, takových učeben bude 60. Podotýkám, že třeba v Praze jenom jedna jediná.
V Praze také je v Čakovicích jedna jediná učebna, která se jmenuje Future Classroom, a kde se děti už v základních školách učí úplně jiným způsobem, než tomu je v té frontální výuce. Dál to, co snad je v procesu ve Poslanecké sněmovně, je to, že bychom neměli požadovat po odborných učitelích, kteří už určí léta, aby se doplnili pedagogické minimum. Ono se jim třeba v těch 50 letech už do toho opravdu nechce a je nesmyslné je do toho nutit. A dneska se stává, že když má někdo akreditaci na hudební výchovu, tak by tam klidně mohl učit, ale ten, kdo to dělá 10 let, s tím má problémy. Potom to, co je potřeba udělat, a je to třeba tady, protože tady v Hradci Králové je pedagogická fakulta, je potřeba posílit přípravu odborných učitelů na těch pedagogických fakultách. Je potřeba také, začíná to u ředitelů, já tady jsem jezdil po okrese Královéhradeckém a nacházel jsem něco, čemu říkám ostrůvky pozitivní deviace. A vás třeba překvapí, že ve Vrchlabí, kde vychovávají ty olympioniky, kteří pak mají ty zlaté medaile, že tam probíhá výuka matematiky úplně jiným způsobem, kdy děti z páté třídy sedí na zemi s notebooky, učí se matematiku, rozdělují se do týmů, jsou úžasně nadšení a nepoznáte tam, z jakého sociálního prostředí nebo jaký mají inteligenční kvocient. Všichni se do té výuky zapojují. Takových příkladů je v Hradci Králové hodně. Zapojí se do toho i podniky, některé znouze, některé proto, že jsou přesvědčeni, že to je správně. Chtěl bych tady poděkovat třeba firmě Škoda Auto, která výrazně investuje do vzdělávání nejen tím, že dává nějaké prostředky pro výuku do škol, ale podporuje i semináře pro učitele a ředitele odborných škol. Já bych možná skončil tím, že je to možné, a když se podíváme na ty příklady dobré praxe, vůbec nemusíme chodit daleko, protože na sousedním Slovensku byl založen systém odborného vzdělávání, který vlastně iniciovala firma Atos. A dneska je na Slovensku 321 středních a odborných škol v různých oborech. Týká se to strojírenství, elektrotechniky, stavebnictví. A je tam v těch vzdělávacích obsazích je soustředěno 17 000 vzdělávacích objektů. Jsou to videa, fotky, texty, které umožní potom učiteli vytvořit prezentace a vytvořit prostě jakýsi výukový model té hodiny ve třídě. Je to tam dohromady 30 150 minut audia a videa s interaktivními prvky, které navozují simulace a podobně. Podobně to vypadá i v výuce, která je základní, jak v základních školách, kde je opět rozšířen systém, který vlastně pochází z Finska. Já musím konstatovat, že firma Atos nabídla ministerstvu školství tento systém za 1 korunu. Už je to asi 3/4 roku. Bohužel jsme nebyli schopni zatím sehnat peníze na to, abychom našli několik lidí, kteří by jednotlivé obory posoudili, do jaké míry je možné je vyvíjet, eventuálně si potřebují lokalizace, protože naše děti už zase s tou slovenštinou nejsou asi tak dobře jako my dospělí, kteří jsme ještě založili Československo. Další důležitá věc, a já jsem mluvil o tom, že o tom řemeslo má zlaté dno, je asi potřeba pracovat hodně s rodiči, protože rodiči, kteří přicházejí do těch digitálních učeben a vidí, jak se může také učit, jsou obrovským způsobem nadšeni a chtěli by, aby jejich děti, které tam jsou a na gymnáziu Evolution v Praze, třeba ta třída, kde se učí biologie člověka, v té digitální učebně, tak všichni se hlásí na medicínu a dostanou se tam. Takže oni jsou nadšeni stejně tak jako její dědečkové a babičky, které tam prostě přicházejí. Je potřeba ty učebny otevřít a to, co je potřeba udělat, je z těch strategií, kterých jenom v tom vzdělávání existuje tolik, že člověk se diví, že může být založena nějaká jiná, ale ono se tak bohužel, nebo bohudík, já nevím, děje. Teď máme vzdělávání pro rok 2030 a měli bychom věnovat úsilí tomu, aby konečně z těch papírů se dostalo něco ven. Proto bych chtěl poděkovat i Královéhradeckému kraji, který dal těch 60 učeben, ve kterých je možné tohleto vidět. Já bych nechtěl skončit nějakou skepsí, ale musíme si uvědomit, že opravdu žijeme v období digitální ekonomiky, že žijeme v období, paní komisařka už to tady zmiňovala, umělé inteligence, která prostě se jednoznačně prosazuje a musíme být připraveni na to, že se tak děje, že v tom období žijeme, protože vzhledem k tomu, že
Česká republika nemá dostatečné množství kapitálu, tak, aby se tady budovaly nějaké velké celky bez toho, že by sem přicházely výrazné zahraniční investice, které zatím končí spíš tím, že narážejí na nedostatek pracovních sil, ale je to, co máme v hlavě. A je to ten vzdělávací proces, který prostě není jenom v tom, že na to věnujeme nějaké peníze. Je dobře, že přidáváme učitelům a je potřeba udělat mnoho víc a některé věci jsou podstatně jednodušší. Znamená to jenom prostě zapálit pár dalších lidí a posílit to, čemu říkám ostrůvky pozitivní deviace. Takže pokud někdo z vás je tady a zřizuje nebo ovlivňuje zřizování mateřských, základních a středních škol, tak přijďte se podívat, máte to tady v tom Hradeckém kraji kolem sebe, máte to i jinde, děje se i spousta věcí v Praze a zkuste s tím něco udělat. Nepotřebujeme na to legislativu, potřebujeme jenom na to pochopení a dobrou vůli. Děkuji za pozornost. Děkujeme. Myslím, že to převezme kolega, než se vystřídají, tak já musím říct, že si na slova pana náměstka vzpomenu vždy, když listuji diplomovými prácemi na Univerzitě Karlově a tam jsou témata jako genderová terminologie v textech punkrockové kapely Visací zámek. To tam skutečně v knihovně najdete, můžete prostudovat, nahlédnout, ale už máte slovo vy. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové, já také za ministerstvo průmyslu a obchodu navážu plně na pana náměstka Pilného a pokusím se uvést trošičku do širšího kontextu aktivity ministerstva průmyslu a obchodu v tématech digitální ekonomiky a společnosti a trošičku taky umělé inteligence a inovací. Jenom si nejsem jistý, můžu tady ťukat, bude se to posunovat, ta prezentace? Ano, posunuje se to. Já teda s dovolením možná pro, abychom zkrátili trošku čas, tak já začnu tím, že přeskočím pár slajdů a řeknu pár slov o dokumentu, o kterém jste už tady dneska slyšeli. A to je vládní koncepce Digitální Česko. Asi nemusím úplně představovat, ale možná jenom pár slov, aby jsme si řekli nějaký kontext toho, jak to funguje a vy jste viděli vlastně, jaká je vlastně role ministerstva průmyslu v těch dalších aktivitách. Materiál Digitální Česko, koncepce byla schválena v říjnu vládou a má tyto tři pilíře, které vidíte na tomto slajdu. První z nich je Česko v digitální Evropě, což je vlastně taková, řekl bych, prioritizace digitální agendy, nebo respektive řešení digitální agendy tak, abychom v rámci ní byli na evropské úrovni proaktivní, aby jsme tam byli vidět, aby jsme měli jasné pozice, aby jsme se dokázali na národní úrovni skoordinovat a prosadit názor České republiky v tématech týkajících se digitální agendy. Já jsem za to rád, že toto je součástí koncepce Digitální Česko, protože si myslím, že můžeme registrovat díky tomu některé aktivity na evropské úrovni, kde je Česká republika opravdu vidět. Já sám se současnil několika různých jednání aktivit, které se týkaly programu, který bych tady ještě rád zmínil, Digital Europe. Bavili jsme se o Copyright Directive, bavili jsme se o e-privacy, mnoha dalších vlastně evropských dokumentech, směrnicích, nařízeních, které mají dopad následně na to, jakým způsobem vlastně ta digitální agenda a umělá inteligence a s tím spojená témata, o kterých mluvá paní komisařka, budou vypadat v České republice. A pokud jsme aktivní v Bruselu, no, tak vypadají mnohem spíše tak, jak je potřeba pro rozvoj České republiky. Takže to je první pilíř, který považuji za hodně důležitý, ačkoliv je, řekněme, nejmenší. A už vůbec není nic vidět, to nevadí. A druhý pilíř je pilíř, o kterém já tady moc mluvit nebudu, to je pilíř informační koncepce, který řeší digitalizaci státní správy, který, řekněme, řeší přímo tým vládního zmocněnce Vladimíra Dzurilly, samozřejmě ve spolupráci s mnoha rezorty, institucemi všeho druhu, včetně v nějaké míře nás, ale ta koordinace je jinde. A vlastně pak je ten třetí pilíř, který se jmenuje koncepce digitální ekonomika a společnost a tam má právě koordinační roli ministerstvo průmyslu a obchodu. Tak a teď mi to přeskakuje nějak strašně moc se pro změnu.
Tak, co řešíme v rámci naší koncepce, vidíte na velké zkratce na tomto slajdu, jsou to jednak prioritní oblasti, připravenost podnikatelské sféry, připravenost občanů, digitální infrastruktura, konektivita, samozřejmě kybernetická bezpečnost. A máme k tomu mnoho nástrojů, určitě za klíčové považujeme nástroje v oblasti výzkumu, vývoje a inovací, protože se bavíme o tématech digitální transformace, umělé inteligence a aplikací, které na těchto průřezových, řekněme, transformativních trendech stojí, včetně třeba průmyslu 4.0 a mnoha dalších, tak určitě investice do výzkumu, do inovací jsou pro nás důležité. Já se k tomu ještě krátce dostanu. Bavíme se o změnách legislativy, o financování, o koordinace. Koordinace je určitě důležitá, abychom měli nějaký soustředěný přístup a byli schopni zase prosazovat ty věci na národní úrovni, tak je důležité se koordinovat a v tom já vidím obrovskou přidanou hodnotu koncepce Digitální Česko. Myslím si, že tady je opravdu kvalitativní posun oproti mnoha strategiím, které Česká republika vprodukovala v minulých letech, jakože jich je samozřejmě mnoho. Myslím si, že Digitální Česko je koncept, který funguje, teď jdou na vládu implementační plány, které vlastně do většího detailu rozpracovávají dohromady těch zhruba 800 záměrů, které obsahuje Digitální Česko. Není to tedy koncepce, která skončila na papíře, ale koncepce, která se reálně implementuje. Tady vidíte zhruba ten harmonogram aktivit. Jak jsem říkal, tak vlastně v příštích týdnech bude na vládě balíček těch takzvaných implementačních plánů Digitálního Česka, což je nějaká konkretizace způsobu implementace těch notových záměrů. A abyste viděli teda o jakých oblastech teda se detailněji bavíme, tak já tady projdu těch 8 pilířů, které jsou součástí té naší koncepce Digitální ekonomika a společnost. Prvním pilířem, který, jak už jsem tady zmínil, považuji za velmi zásadní, je vlastně prioritizace investic do výzkumu, vývoje a inovací v oblastech digitální transformace a s tím spojených aktivit. My vlastně, když pokud si pod tím máte něco představit, tak vlastně minulý týden v pondělí vláda schválila program Ministerstva průmyslu a obchodu, který se jmenuje Trend. Je to program zaměřený na průmyslový výzkum a vývoj v oblasti nových technologií, nových trendů a s velkou prioritizací na témata digitální transformace průmyslu 4.0 a umělá inteligence. To jsou tři takové důležité věci, které jsou tam explicitně zmíněny. A určitě doporučujeme vaší pozornosti. V květnu bude první výzva, pokud vás zajímají vývoj aplikací v těchto oblastech, tak v květnu bude první výzva. Samozřejmě to není program, který je zaměřený čistě na ty digitální aplikace, je to program zaměřený vlastně na celý průmysl. Nicméně určitě budeme bonifikovat řešení, která obsahují prvky průmyslu 4.0, která obsahují vlastně unikátní řešení zapojící zase umělou inteligenci a další témata. Těch aktivit je mnohem více, přijdeme, předpokládáme během roku určitě ještě s dalším programem, který bude zaměřit už vysloveně víc na tu čistě firemní sféru, protože program Trend je spolupráce výzkumných organizací a firem, tak přijdeme s dalším programem, který bude zaměřený vysloveně na malé střední firmy a na jejich digitální transformaci. Hodně se inspirujeme v programu Digital Europe, v tom evropském programu, budeme se snažit realizovat v tom dalším programu synergické aktivity. Pracovně tomu novému programu, který zatím ale ještě není schválený, ještě bude určitě nějaké debaty, říkáme, pracovně ten program nazýváme stejně jako ta nová inovační strategie, kterou vlastně zmiňoval pan premiér dneska dopoledne, a to je Czech Republic, the country for the future. Takže zatím zase říkám některé z těch konkrétních aktivit, které se zatím skrývají. A druhá oblast je vlastně připravenost ekonomiky na digitální transformaci. Tady zase znovu říkám, se inspirujeme tím, co se děje na evropské úrovni. Už jsem tady několikrát zmínil program Digital Europe. Program Digital Europe určitě doporučuji vaší pozornosti, pokud máte zájem ta témata s tím spojená, která tady za chviličku řeknu.
A naší snahou je určitě podpořit takové aktivity, které napomůžou tomu, aby české firmy, případně jiné typy organizace, výzkumné organizace, měly velkou šanci být úspěšné v programu Digital Europe. A těch oblastí, které tento program řeší, je 5. Je to umělá inteligence, cybersecurity, high performance computing, digital skills a řekněme kapacity pro digitální transformaci. A vlastně tady v tomhle druhém pilíři programu Digitální ekonomika a společnost vlastně zabýváme všemi těmi tématy z toho pohledu, jakým způsobem pomoct zejména malým středním firmám vlastně benefitovat z těchto nových trendů. To znamená, jedním, abyste si zase dokázali představit, co to může být, mělo by vlastně součástí toho být národní úroveň podpory toho, čemu vlastně i na evropské úrovni se říká Digital Innovation Hub, nebo Centra pro digitální transformaci, Centra pro digitální inovace. A to by mělo být vlastně expertní centra, expertní týmy, které rozhodně by neměly tvořit zaměstnanci ministerstev či jiných či státního aparátu, kteří vlastně jsou schopni analyzovat fungování firmy a navrhnout pomoc jim s svým plánem digitální transformace a doporučit jim otevřít jim oči ohledně těch nových technologií. Protože samozřejmě pak, když jste firma 50-100 zaměstnanců, tak pravděpodobně vám může pomoct, že někdo, kdo vlastně žije v těch nových technologiích, je schopen vlastně analyzovat a má zkušenosti s analýzou firmních procesů a je schopen vám pomoct s transformací, tak vám to může pomoct udělat velký krok dopředu. Takže to je jedna z věcí, které budou pokryty tady v rámci tohohle pilíře. Ten třetí pilíř, to je to, o čem tady mluvil pan náměstek Pilný, vlastně digitální kompetence, změny na trhu práce, změny systému vzdělávání spojené s novými technologiemi. Jsme rádi, že i v téhle věci se děje mnoho, ale je samozřejmě potřeba do této oblasti investovat ještě více úsilí, jak už zmínil pan náměstek Pilný. Cíl 4 je samozřejmě v digitální společnosti taky jeden z těch zcela nezbytných a zásadních, a to je digitální infrastruktura. V té oblasti připravujeme teď několik aktivit. Brzy by měl být na vládě to, čemu říkáme akční plán pro vysokorychlostní internet 2.0, taková sada zhruba 20 opatření, která by měla dále urychlit a usnadnit výstavbu vysokorychlostního internetu v České republice. Zároveň nějakým způsobem přijdeme v brzké době s takovou jako derivací tohle plánu, kterému budeme říkat 5G plán, plán pro sítě páté generace, který nebude jenom o té výstavbě, ale je zejména o tom, jak podpořit aplikace, které vlastně můžou být fungovat na technologii 5G. Bude nový národní plán pro investice do vysokorychlostního internetu pro nové období a ten bude třeba zase základní podmínkou pro financování výstavby vysokorychlostního internetu od roku 2021. Protože předpokládáme, že Evropská unie, nebo že dojednáme, aby v našich operačních programech financovaných z evropských fondů byla zase jedna z priorit podpora výstavby vysokorychlostního internetu. Tak, další cíl, kybernetická bezpečnost, řešíme ve spolupráci s dalšími partnery, jsme se vnitra s Nukimem, tak dále, samozřejmě důležité téma. Pak je to legislativa, určitě jsme rádi, že se daří, jak tady bylo dneska prezentováno, prosazovat zákon o právu na digitální službu, ale jsou to i další věci, Digital Impact Assessment by mělo být jedno z témat, samozřejmě obecně příprava legislativy na některé nové trendy, třeba ať už je to finanční sektor, či jiné oblasti. Financování je důležité téma v této bouřlivé době, kdy se připravuje nové programovací období Evropské unie. Snažíme se ta nová témata propojovat s těmi strategickými dokumenty. Už jsem tady zmiňoval nové operační programy, které začnou fungovat předpokládáme od roku 2021. Propojujeme ta témata digitální transformace s klíčovými strategiemi. Já zmíním tady strategii chytré specializace. Nebudu zacházet úplně do detailů a koordinace. Tak a já, protože tady nemám ty slajdy, které jsem si myslel, že tam mám, tak ještě tady zmíním dvě témata. Je pro nás důležité
je pro nás důležité, vlastně, nebo jsme rádi, že jsme součástí té strategie, kterou tady zmiňoval ráno i pan premiér, to je, a kterou jsem nezmiňoval já, The Country for the Future. Jsme rádi, že vznikla taková vlastně zastřešující strategie, která vlastně pomáhá prosazovat ta klíčová témata, ve kterých si myslíme, že by Česká republika mohla být lídrem, anebo ta témata, kde nutně musíme zabrat, abychom byli lídrem. Já osobně se plně ztotožňuji s tou myšlenkou, že Česká republika má obrovský potenciál patřit mezi inovační lídry, ale bohužel tak zatím ve světě nejsme viděni a myslím si, že strategie Country for the Future nám s tím může pomoct. A mimo jiné jednou z oblastí, která je tam, která nicméně pro nás je velmi prioritní, je právě umělá inteligence. Myslím si, že zejména v umělé inteligenci, a jsem rád, že už to tady zaznělo i z paní komisařky, je jedna z oblastí, kde přijdou velké změny, nejenom v oblasti technologií, přijdou změny v oblasti ekonomiky, společnosti. A v České republice se děje hodně výzkumu a vývoje, jak v těch technologiích, ale i v aplikaci v průmyslu, ale i v aplikaci třeba právě v oblasti etiky, společnosti a práva. Takže i zástupci českých institucí se vlastně nějakým způsobem zapojili do přípravy těch ethical guidelines, které by měly být právě publikovány ve středu. A na druhé straně tady máme mnoho firem, které se vlastně umělá inteligence zabývají a myslím, že můžeme v tuto chvíli říct, že je tady velká vůle státu pomoct tomu, aby jsme vlastně umělá inteligence se posunuli dopředu, aby jsme patřili mezi lídry v této oblasti, podobně jako je dneska viděno Finsko, tak si myslím, že za 2-3 roky tak může být viděna Česká republika. A proto, abychom tomu napomohli, připravujeme sadu opatření, které budou zhrnuty v Národní strategii pro umělou inteligenci, která už v tuto chvíli je teda v mezirezortním přijímavém řízení a předpokládáme, že do konce dubna by měla být schválena vládou a věříme, že i tato strategie bude jedním z klíčových kroků k tomu, abychom napomohli tomu, aby Česká republika patřila mezi ty 4 centra excelence pro umělou inteligenci, která očekává Evropská komise, že v Evropě vzniknou a určitě na tom spolupracujeme s mnoha zde přítomnými. Takže určitě považuji téma umělé inteligence za důležité a věřím, že třeba v příštích ročnících této konference se mu budeme věnovat ještě mnohem systematičtěji. Děkuji za pozornost. Dámy a pánové, děkuji. Děkuji pánům inženýru Petru Očkovi a inženýru Ivanu Pilnému z Ministerstva průmyslu a obchodu.